To, co vidíte za mnou, tak to je Mahalakshmi Dobighat. Je to 140 let stará prádelna, kde se pere tradičním způsobem tím, že se prádlem mlátí v takových těch kamenných lavorech, co tam jsou, těch je tady přibližně přes 1000. Každý den se tady pere pro nemocnice, hotely a tuto práci, protože to je velmi těžká práce, tak vykonávají pouze muži. Takže to je tady odsud. Nejlepší výhled je z mostu tady stanice a jinak je to poměrně pěkná část města a hodně se tady staví. Takže Mahalakshmi Dobighat.